Jmenujeme se Incordis Ensemble a zaměřujeme se na repertoár 16. až 18. století převážně pro drnkací nástroje. Pochopitelně v té době drnkací nástroje byly používané hodně jako nástroje basso continuo a doprovodu, takže vlastně hrajeme hodně i basso continuo, spolupracujeme i se zpěváky, dalšími instrumentalisty. Dali jsme se dohromady tím, že jsme se už předtím delší dobu znali a viděli jsme, že tady tento repertoár chceme dělat, že nás to baví, a to bylo důvodem pro to, aby jsme začali spolu hrát víc než jenom při různých jiných akcích. Hrajeme spolu asi 3-4 roky a ta sestava se měnila tak, že jsme původně začínali jako kvartet a hráli jsme vlastně ještě s jednou loutnistkou, která nás potom z důvodu vytížení opustila. Ta základní sestava je trio tady těchto našich drnkacích nástrojů. To znamená dva loutnisti hrající na nejrůznější nástroje, trsací a drnkací a jedna harfenice. Tady ten koncert vlastně vychází z předvánoční adventní hudby. Samozřejmě veškeré skladby byly ze 17. století, některé i ze 16. z Itálie. Nakonec z toho vykrystalizovala tady ta podoba, kdy se ty vánoční a adventní písně střídají s instrumentálníma skladbama, které nejsou vždy jenom vánoční, ale tu náladu podporují. Ty skladby, které byly solové, tak jsou psané tady pro tyto nástroje a ostatní, jako ty vokální, tak ty vlastně upravujeme do takové podoby, abychom je mohli hrát. Někdy je neupravujeme, prostě si dáme na pult ten historický zápis a ten instrumentář, který zrovna používáme, tak je určující pro tu podobu té aranže nebo té úpravy. Drnkací nástroje, které máme, tak jsou všechny od Jiřího Čepeláka, loutnaře, který dělá velmi dobré nástroje a hodně nám to pomáhá, protože pochopitelně ten nástroj je tím, co usnadňuje tu cestu k tomu předpokládanému historickému zvuku. A harfa, ta je vyrobená v Miláně u Darii Pontigi.